Jo, tak nás už vyhodili tamhle odsaď, nesmíme tam jezdit s autobusem. Odkaď? Já tam vozím Ukrajince tamhle z toho odstavu. A je ubytovná. Chodili tady na Orvu. Dneska ráno už jsem mi nakládal tady a vykládal tam. Co to tam normálně zajedu, vedu se tam vyjedu tady. A ono jich bydlí polovička tady a tam dole bydlí už skoro jen ty Tataři, vole. Mongolové, ty vole. Můžou chodit, vole. Takový chodí pěšky do toho žubrát. A zase bychom neviděli ani pěťák. Tam radši odlezu. Neumím zdravit, ty vole. To jsou normálně, vole, to jsou takový telata, ty vole. Ale ty kondi jsou pěkný, vole, ty vole. Nejsou tlustý, vole. Pěkný jsou prostě ty holky, vole. Rovnou na momentální. Protože máš jedný oči, to udělá asi jedno, vole. A já bych to chtěl proskoumat, jestli nemáš chytnout třeba, nemáš tam hozenou bokem nějakou. To by bylo možná průzkum, by to dobré. Opatrně, ne, ostro, jak máš někde v auta, tohle vedle sebe, tak snaž se být od nich chce nedá. A spácháš dopravní přestupek pod mým vedením. Dobře. To je voják, to se nesere. Řeší to všechno. Splní rozkaz a pak si stěžuje. To jsou rozkazy, které si, když splníš, tak už pak se nemá nic. Branná povinnost nebyla zrušena, prostě nebyla nikdy zrušena, nebude, že jo. Protože není vole jako povinná prezenční služba, to neznamená, že se nedá zmobilizovat všechny roční život 18 do 40 let. Protože není čím je vystrojit a co jim dát do hubě a za věky to není pravda, to vždycky je, to musí být. Takže jsme tady, vole, ne prodali, ale dali Ukrajincům ty, vole, 600 tun střeliva do různých zbraní, jsme dali a až 1000 tun tady to je. Já potřeba obměnit, no, vystřílet to, aby fabriky zbraní mohly mačkat dál kule, aby s Vlaším neskrachovala, no tak to musí být dál. Počkej, vypadá, je to povídá, nejezdi tam. Tady to je hned, ty jo. Jsem brzdil. A to ti říkám opatrně, nepospíchej. Šlápni na plyn v momentě, kdy tady budeš zelený, až budeš tady. Uvažuj o tom, ty když se jezdí autobusem a uděláš jim tohle, ty tak se tě přijdou zeptat, ty všichni z toho autobusu, co jako to mělo být, a přijdou tak rychle, že to nebudeš mít ani. Opřou se všichni o přední okno, ty masný palice ti tam občísnou takhle. To jste viděl teď, jak v týdnu v tom Ústí skočila ta máma s těmi dětmi před ten trolejbus? Bylo v nějakých zprávách. Jo. Já to nekoukám. Když potřebuji informace, tak si najdu tam, kde vím, že jsou relevantní. Ne v české televizi. Ne, to nebylo v české televizi, to bylo na Primě. No, tak na Primě. Tyhle televize všechny jsou hodně podobné, že jo. Snaží se jako té vládě moc neubližovat. Že na tom CNN, teda tam občas ta Kománková se tam pozve někoho, kdo jako opravdu mluví, duševně třeba. Ale to sedí tam u toho, že ta jak se jmenuje. Ta duše, to je úplně nejblbější člověk, snad to znamená, že je to daleko, který si biskyt někde v nějakém vedení něčeho. Ona je vysokoškolsky vzdělaná rektorka nějaký univerzity. Ty vole, co ona ví, to jsem viděl ve 3. třídě. A když jsem věděl toho tolik, co ona ví, tak jsem dostal 5. To je tak popálí, ani nedá se slovy vypovědět. A jak ty říkají, že to Rusko vydává ty vole asi 10% výdajů na zbrojení, co celá Evropská unie. A ona říkala, že to je přeci blbost, protože o tom myslí nikdo. Rusko dává 8% HDP a ani jedna země Evropy, ani ne 2%. No jo, ale tady nejde o
reální peníze, že? A určitě 690 miliard Evropa a zhruba celých 100 miliard Rusů, to je jako hodně velký. A ona se by říkala, že o tom nic oni nevědějí, ty vole. Všichni lidi tak středě, jak sužou ústa, ty vole. Přeci nemůže být tak blbá, ty vole. Ale může, ty vole. Ale může. A někdo takový kandidoval na prezidenta, ty vole. Ta by byla ještě lepší, než tady ten komunistický rozvědčík, ty vole. Který sice vypadá dobře možná, ale na svůj vliv. Je asi o rok starší než já. Ale ty vole, to domů už zůstalo to nemůže. Je to smrt, který je poplatný tomu, co se vole děje okolo něj. A až Babiš vyhraje volby, ten věc to může otočí korové ty vole a bude úplně jinak. Bude zase podepisovat ty zákony, který vole, tady budou. Najednou nebude pro Green Deal, najednou nebude pro unijní, už ty vole bude jiný, protože bude chtít být klid. No. Už to je jako lapli, ty vole. To vole bacha, co to tam bude. Tak, a teď koukej se doleva doprava hezky. Sledují koukej na prvé stane. Zpátky bychom nechtěli, ještě. Když si tu ruku na volant, tady jsme na tu automátu až teď. Teď budeš řadit, no. A to nevypadá pěkně. A noha spělí. Nebo noha spělí zradíš. Tam nechal nohu na pěnu. Aby... Cože? Říkám, že jsem dal okno na zaplnění. Ještě jednou? Říkám, že jsi to měl dát okno na meziplň, že jo? No, to je... Bacha na Páďo. Jo. Tak Betia mě opustil, že jezdí Bčko s tím. Se Suchojem. A moc mi to nejde. Tak jakoby, když jsme ještě tam dozadu, já si říkal, že se rozkresu, že se všechno udělal. Je tak. A na plynu. Sedíš jako automat, Práčku zase jenom podobnou, zřejmě couváním. Někdo za ní chytil a chtěl se z toho tak couf a mluví. Já bych ji vzal a upálil bych ji dole a normálně bych ji nechytil takhle. Dobrý, jak to tady stát. Já jsem se na ní trochu chtěl nalepit. Co? Jsem se na ní trochu chtěl nalepit. Co jsi chtěl? Trochu se nalepit na ní. Aby jsem udělal místo zadu. Třeba. On ten zpětole se dává kapel. To platím, další minuty odjíždím. Jsem 4 minuty vystáhnu, tak je to OK.
Pěkná barva, no. Cože? Pěkná barva. Určitě se. To máme bílý nebo černý. A jenom zeptám se tady na té dálnici, jak je tady ta dálnice, tak tady je zákaz předjíždění nebo ne? To je přední náklada. Jo, takže já bych ji nemohl předjet. A, Tak, a třeba půlky nesmí dopojít. No. Jenom ve stoupacích kruzích, tam máš 2 minus kruzí. jasně. Takže když ho můžeš prostřední pravý, ale je to tady v tom úseku zakázaný dopravníma značkama. No já jsem tady ty značky ještě neviděl, tak. No já jsem tu značku nikdy neviděl, to právě. To je řidičák. Je jich tam na každých 100 metrech. Je někde přivazená. Tohle byly ty Já by to mělo 50 kilometrů od tady. Na 16. jsou připraveny zprávy, připravili Balábu samozřejmě. No pak si dáme 10 útra, chystám něco. A ještě by to do mě bylo. Někde ve Znici to končí. Tam je stoupák na žebrák. Vezměme pozor na třídě Tomáše Baky před sjezdem Klídlu, tam došlo k dopravní nehodě 2 osobáků, ty Ale to je platí pro autobus. vyšetřuje se také dopravní nehoda Autobus je vozidlo kategorie M. na Žerotinově ulici a bouralo se také v Děčíně, v ulici Předmostí. Tady Člověk může autobus do Kilo? Nebo jak může 130, no. A už se to mít konfliktní rychlost. No jasně, no. Oni mají omezenou na škyle. A hasiči mají 130 normálně. Konfliktní rychlost vozidla. Tak se tam dá A autobusy od toho, od hasičů, tak můžu jezdit 130. Páleu odstartovali Slevodne, největší slevová akce roku. Do pondělí 14. dubna u nás nakoupíte za ceny, které se nebudou opakovat. A to až o 30% Ten se to nebojí. levněji. Platí v prodejnách nebo na Páleu.cz. Pláne. Ducato jsou tady. Padlo by tě Pořiďte si vědět. putovní dodávku Fiat Ducato a získejte bonus 50 000 korun bez DPH na cokoliv. Na výbavu Ale 3000 když už nevím, na Golf najde Nenechte si ujít možností, kde si zaběhat v lesu, nebole, poběží po plzeňským dům. dokonce hybra na vybrané Tak to zůstaš tady jeden, vole. CZ. Já to nemyslím. Lehká střecha Satian z poctivé švédské oceli. Třeba to jako ukazuje, jaký je na plec. na trhu. Satian, český výrobce lehkých To je střech. uchylák, to je na plec. V Lentiámu na ceném žourat nemusíte. Hledáte kvalitní Kdyby jako tady někde bydlel, kde by bydlel, vole. A kdyby tady bydlel, protože tak bych tam nebyl. Multifokální brýle na míru tu pořídíte už od 12 000 korun. Lentiámu, kvalitní brýle bez kompromisů. Stavíte dřevostavbu, hledáte spolehlivého dodavatele, hledejte MTA.cz. Dřevovládnité izolace. Ty vole, ty osobáky akorát zdržujou, ty vole, zdržujou, vole. Já nejdeš do práce, ty vole, budeš lidi. A jaký se před tebe zařadí kokot, ty vole, tak ten tě zprstí, vole, takže. Já no, autobus můžu opustit v garáže, vole. Dobrý, on jeden celou dobu 30 do Berouna, protože má čas, najíždí, vole, na linku. Já nemám, já potřebuji ty lidi napravit, ale budu tam bude čekat někde 2 hodiny. Ani 10 minut tam nemůžu stát v té zastávce. Jenom si přizačat. Bude jenom přijdu pozdě, vole. Pak osobák, to byl přece ta králováku dojedu, on se který najíždí do zdi a ten jede celou dobu 30 až do zdi, má čas, ne? A ještě zastaví u Johana u pekárny, vole, v pruhu. A to nic, počkej, až tam zajedem, vidíš, nevíš, kdo v tom sedí, se jenom jí rozjet, vole. No, ty krále, to do vršku, a tam má, vole, jako ty manuál. Normálně, jde, vole, normálně jenom jemně. A si to jdou na té spojce, nevím, že si to stát, ne, jestli to zlatý. Grill vyčištěný. Sekačku. No, nebo zůstaň tady stát, tak já nechci, že tam nejezdí. Vyklizený. Děti pojedou na prázdniny babičce a solární panely už kterou na střeše. Já jsem připravená. Pořiďte si už teď fotovoltaiku od PRE, navíc s 15% slevou na klimatizaci. A v létě budou vaší jedinou starostí mraky. Více na PRE.cz. Stavební lidé
teď přináší mega akci. Stavební pouzdro JAP Norma Standard za skvělou cenu a nyní navíc s tlumícím dorazem zdarma a vývozem do konce května. Mega akce ve stavebninách teď platí do 17. dubna. Tak si přijďte pro stavební pouzdra JAP s tlumícím dorazem zdarma. Více na teď.cz. Svět není jen samé slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. Pneumatiky Tomcat jsou pneumatiky, na kterých si nerozbijete hubu ani zadržte, již brzy na vašem autě. Jeden moudrý člověk kdysi řekl, nesnáším fronty. Nemůžu je vystát. Kdo na tom stejně nakupuje u nás. Triktaktové horkici do dres a další částky kousky najdete v klubu Rádia Beat. I bez front. Klub.radiobeat.cz. Lepší počasí si přes Bazoš nekoupíte, ale zárovní sekačku, pneumatiky nebo třeba kytaru, ano, Bazoš.cz. Že si za 5 let koupil, že mi vrata, že už je